Ahoj, dnes se podíváme na tašku Hilux 45 od firmy Eberlestock. Taška Hilux 45 má objem, jak jistě tušíte, 45 litrů. Dělá se i větší verze, ale na tu se podíváme někdy příště. Hmotnost je přesně 1 kg a materiálově je taška vyrobená z kombinace 1000 denier nylonu a 500 denier nylonu v ripstop úpravě se zátěrem na vnější straně. Na omak je pogumovaná nebo jakoby pohoskované plátno. Co na tašce nalezneme? Začneme z vrchu. Máme zde popruh přes rameno, který je polstrovaný, na spodní straně opatřený protiskluzem a popruh je délkově nastavitelný pro každou stranu zvlášť. Ta polstrovaná středová část se neposouvá po obyčejném nylonovém popruhu. Popruh přes rameno je uchycený na tašce pomocí kovových karabinek. Je možné je odpojit, ale jsou udělané tak, aby se nepřetáčely, takže to jde docela stuha a nechci tím teď ztrácet čas. Ale každopádně můžete tento popruh i odpojit. Dále vám zde zůstane takovéto přenášecí madlo, které je polstrované a složené ze dvou madel spojených pomocí suchého zipu. Další přenášecí madla jsou po stranách tašky. A na této straně není přenášecí madlo. Máme zde ovšem tento popruh. Předpokládám, že je určený k navlečení celé tašky přes madlo cestovního kufru, ale přijde mi to poměrně malý prostor, takže asi záleží, jaký kufr zrovna máte. Na této straně je také několik okének, oček, třeba na provlečení karabinky a zajištění další výbavy. Dno tašky není vystužené, jak je vidět, ale je celé vystužené 1000 denier nylonem. V přední části máme přihrádku uzavíranou zipem. Dají se uložit podlouhlé, nepříliš objemné předměty, takže já zde mám nůž od mory a skládací pilku na dřevo. Na obou stranách máme další kapsy, uzavírané tentokrát dvoucestními zipy. Na jedné straně mám nějaké zdravotnické vybavení, takže tlakový obvaz, turniketové škrtidlo a velká lékárnička. Není zde žádný organizér. Druhá strana zrcadlově identická. Zde mám rukavice a 8-hodinovou potravinovou dávku IMRE. Vejde se úplně stejně i americké MRE. Pro vstup do hlavní komory oddělíme přenášecí madla. Máme zde opět dvoucestný zip. Víko přečuhuje tak, aby zip byl chráněn před nepříznivými klimatickými podmínkami v podobě deště nebo sněhu. V samotném víku máme síťovanou přihrádku zase na ploché předměty, takže já zde mám dehydratovanou dávku stravy a flísovou čepici. Dovnitř jsem nasázel pár věcí tak, aby taška byla pokud možno plná, ale ne úplně narvaná k prasknutí. Takže dvě čutory po objemu 1 litr. Dále replika helmy TC 2002. Maskáčové pončo. A konečně nosič plátů. Uvnitř tašky máme pouze tuto jednu kapsičku, uzavíranou opět zipem. Uvnitř pár drobností. Tady mám chemický ohříváček,
velký poznámkový blok, čokoláda. Jinak uvnitř nenajdeme žádné další členění. Taška nemá žádnou pevnou výstuž, nebo tvrdou výstuž, je možné ji takto zmuchlat. Tolik cestovní taška Hilux 45 od firmy Eberlestock. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.